Člověk by nevěřil, co to dá roboty vybojovat kůšek spravedlnosti. A to, jak se praví, že brana k vraně sedá, tak by to mělo být aj u lidí. A to, jak se dají rýchlo dohromady lidé zlí, tak by se měli dát dohromady aj lidé dobří, však si vzpomínáš, Juro, na hajného Čagana a hostinského Kudlu. No, pravda. Tu je plícník, křizalka, aj pelinek. Všecko na jednej hromadě. Včílkaj vás, mám vy straky zlodějské. Zkuste zahnout a nasypu vám brochu do gatí. A řeknu včíl, už byste do lesa. A každý na jinčí stranu. Strýce Čagane, já ti za váma divoča. Tam, kde? Kde? Včíl. Hej, vy parchante, za to vás pomsta nemine. Matušu, tak se mně zdá, že brzo bude v hospodě guláš ze srnca. Ty myslíš, že Kudla šel na srnca? Však ten se netrefí ani z 2 metrů do stodoly. A kdybys viděl to, co já, no ale nechaj mi to. Naď se plést do věcí, do kterých se člověk plantat nemusí. Adam, jste se připlétli Čaganovi do rany. A co ti dva večiju? Snaď po vás nestřílal ten pazur fúsatý. Však by aj střelil, kdyby mohl. A komu nesete ty léčivé byliny? Něco je pro tetku Píšťalovou a něco pro tetičku Pagásovou. Ale v čím nevíme, co dělat. Joška a Anéša zahodili košíky, co jim poštěla tetička Pagáčová. A my se tam bojíme vrátit. Jenom jich tam nechajte. My jich totka i se strýcem najdeme. No. A včil, hýbaj dom. Mamička stejně nejsou doma. Už od včerejška služí a ukudli v hospodě. Tož taky je někdy osud. Největší pytlák jich málem pro pár bylinek zabil a největší švindlérský lund v dědině si z jejich mami udělá poslu v kuchyni. A co jsi to povídal o tom největším pytlákovi? No, že jich vyhnal z lesa, protože nemůže potřebovat, aby mu někdo viděl na prsty. No, my to neštíme s tím gulášem v hospodě. Ale však to není dávno, co jsem ho viděl za tmy, jak nesl srnu a najisto ji nenesl k nadlesnímu, protože jsem viděl, jak si to bral k hospodě. A za 3 dny na to byl srnčí guláš. Však aj ty jsi ho jedl. Tak jdem hledat ty košíky. Jo, pravda. Zdá, že se mu to nějak zalúbilo.
No pravda, když může jít za tmy, proč by šel ve dni? Tož ty budeš dědvat už u první vartu. Už ani nevím, jak mě to napadlo. Snad jsem si vzpomněl na ty lůšňové ratolesti, co jich vyprovázal Čagan z lesa Flintů. Moja práca sa skončila, včer budeš vartovať ty. Že nevíš, co se stane. Co to neseš, Metude? Odkud li? To je taký foršu za to, že mu ta moja slouží. Když je komora prázdná, tož aj toto je dobré. To je taký zloděj, že jenom se na člověka podívá, už mu chybí 5 kilo na váze. A podat mu ruku, to aby si přepočítal prsty, jestli ti některý nechybí. Čak nenadarmo zaříká, že jeho studňa by mohla být ze zlata. Jak léje vodu do vína, pas křivec. Metude, něco mě napadlo, pojď s náma, pojď. Kudra,
Daj nám 3 piva. Došlo. Tož víno. Nedošlo. Tož gozavu. Byla, ale už není. Tož 3x srnčí guláš. Nemáme. A vlšt? Nemáme. Sýr? Nemáme. Heringy? Nemáme! Tato, dajte jim počuní, ať si nevybírají. A tvarušky máš? Mám. Kolik chceš? Nechci nijaké. Jenom se dohadujeme, co ti to tady tak smrdí. Čilušty ho mám akorát to! Tato! No, to je dost, že když došli hosté, že ses uráčil zvednout z legátky. No a včil, když už stojíš, tož bys nám mohl vysvětlit, proč se ta tvoja butika jmenuje U červeného vola, když na tobě nic červeného není. Ha! Ven! Ven! Vidku! Ven! Těžá! Ven! To mi dám! Vidku! Já to vidím! Ven! Ale jsi mu dal, Matušu. Hej, kdybych neměl chalupu plnou hladových krků, já bych dělal. A co tam zase vyčí mudrujete? Vidí duchu ještě nikdy nikdo hubu nenapravil. Nechaj řečňování a navažně trochu čaju ze sušených hrušek a dubové kůly. A daj Lušňovi, co jsem tam nachystala pro jeho děcka. To si to vem. To posílám svojim děťom, moja kača. Však je to najisto lepší, než hnilé erteple. Tak si myslím, že ťa kudla okradl o věci, než opět zlatek. Lesík dáš na mňa, tak si to ten hrtuň lakomý vrátí. To snad spěše Jalůvka poroditela, nežli by kudla něco. Nic není pro nás těžké, když někému pomůžeme. Nevím, jak já se vám odvděčím, ale snáď se najde v životě chvilka. Tož už dost. No, zajtra ma kudla zavříte. Tož, když se má pasovat dobrý člověk s darebákem, je předem jisté, že to darebák vyhraje. A kor, jestli má dost peněz, či neúroku je-li mocný. Ale když se dva lumpy pustí do sebe, to z toho může dobrý člověk aj něco získat. Na to jsme mysleli s Jurou, když jsme se rozhodli, že Lůšňovi vrátíme aspoň kůštěk toho, o co ho okradl hospodský kudla. Lůšňa nás už čekal za humnem, však to bylo jenom kůštěk od hřbitova. Tak už jsem si myslel, že ho tak pomašíruju rovnou do nebeského choru. A se mě štěvá sami od sebe motali ze samého strachu. No dobře, dobře. Vix, máš? Včil budeš fúsatý, že by tě vlastní mama nepoznala. Ale šátek si dáš ještě přes hubu a klobuk narazíš do čela. Starý kabát máš? A včil to hlavní. Peníze musí vyplatit hnedka i na okno. A že ju koupí, o tom nemusíš pochybovat. Lebo tak lacinu krávu by nikdo nekoupil. A ještě něco. Nesmíš zapomenout opakovat aspoň dvakrát, že tě poslal čagan. Nezapomeneš? Drž.
Kdo si ty? Já tě neznám. Posíláňa za tebou Čagan. Kubíš krávu? Je propašovaná z raku. Co za ní? 5 zlatý. No to je moc. 2 zlaté jsou pro Čagana. Ženě za tebou poslal. A je z Rakus? No však se podívaj. Je celá černá. Jsi skupil, daj peníze. Peníze máš? Máš. Je teda moja. Tvoja? Tož baří, že tvoja. Tož včíl, když Kudla vrátil Lůžňovi aj doplatek za prácu jeho ženy, bylo nutné, aby se pustil do Čagana. Svezeš nás do hospody, tak se nezdá, že máme společnou cestu. Mladý je, pravda? No, do 3 roku mu něco chybí a jen dočkaj, až se naučí chodit zápřev, no Lucka, no. Ej, máš pěkného koně, jenom to je pravda. A stojí vyšponovaný, jak veterán při parádě. Tož si nasedni, už tě k vás vezu. Ergo, ty noše, kdo to má po vás uklízat? Kudla mě slíbil bečicu slivovice. Tož si pro ní jedu. Dobrá, kulatá, v břuchu hřeje. To je z tej bečice? Já, však jsem mu na Filoména šprajcoval, a když počula, že je to od tebe, tož dala předloňsku. Teto, podívejte se mu na papuče. Že by ho mohl pít sám císař, pán, počkaj. A platit bude kdo? Tak zaplatí. Zajtra v noci. Tak jak před 3 dňama. Ty huncute. Jenom si nemyslíš, že ty jediný zežral z dědině všecku moudrost, aby tě šlak trefil, ty! Jahoj! Ty potvoro je na Špindlerka! Ty opuchlá nušo sádla! Mě počkaj! Hodina oplatíš a nemíne! Já se postarám, aby spravil si jenom za to! Joj, ty zkuchlino je na šejírka! Jen dočkaj, až se nedostaneš do ruk! Ostřelím tě jako skvora! Tak se nezdá, že ani tento to jenom tak nenechá. A to je dobře. Brrrr.
Koškař, je doma? Jel do města z Budu prodávat košky. Koškař se vrátí. Ať mě doveze toho největšího psa, co zabíjel. Ale já jí skožu. A může ta potvora aj trochu smrdět. Tak, Matúšu, Blechyťakúšu, Jožine, Božine, tak. Co je? Už jsem ti zaplatil. A i s úrokama. Já? Zaplatil, ale ne s úrokama, to ti vrátím, pískořu. Dáš si pivo? Matúšu, něco mě tu neštimuje. No, co se ti na zem nezdá? Jak je to pravda? Dneska je pěkně, pravda? Škoda, že musíme na RTEPLY. Na čisto rád bych počul, co se včil v hospodě stane. A co je ti do toho, co mají mezi sebou Kudla a Čagan? To je jenom jejich věc. Dočkaj ty, pytláku, však já ti utrhnu čibálem, zakrútím krkem jak srebce. Ty ho mě budeš rozhlasovat, že jsi největší bídlák v dědině!
Tak se mně zdá, Juro, že včím je najvhodnější chvíla zavolat na těch rozvaděných kohoutů Sucio Kordulu. Utěkaj pro něho, ať donde k hospodě, nebo se něco velice zlého stane. Hej, ty švindléřu jeden zlodějský, ty ho nebudeš vytrubovat, že já si pitnačím ve vlastném lesi, co? Co ty? A kdo pálí kořalu na černo? Ty! A kdo kupuje od pašeráku všechno, co přivezu? Ty! Co a kdo vaří guláš ze psu? Ty! A kemu já dám včír posuní? Tobě! Jo! Co? Ty? Všecko jste čuli, všecko jste viděli, co? A cíl vám o jem něco bavím. To on těch pašeráků ke mně posílá, moju vlastnou krávu, kde přes nich prodal, Somán, hele vlečeno, pravík Somán. Ty, pazure zlodějská, celé ty roky mě kradne na vám do fajky. Kolik zajíců! Chýla! Ty mě zastavíš, nebo se zabiju. A proč bych jich měl zastavovat? Můžu jich rozsoudit, ale nač bych se do toho plantal? Když se sami tak pěkně soudiju. Hrasavíš! Svíňo jedna! Kudla tu najisto bude potřebovat trochu pokludit. Jdi pro žen. Když jí to zaplatí předem, ať mu to slúbí. Ty svíňo jedna, zatracená. Bože, myslím, že už jste jeden na druhého všecko řekli. Ideme na radnicu. A hybaj! Já vám tam oběma dobře posloužím. A co k tomu dodat? To se zebrali až trefili na pravého. Spravedlnost sa vždycky ubírá klikatýma cestama. Pravda ale je, že vždycky dojde tam, kam chce a kam musí. Někomu by se zdálo, že jsme správnou cestu nevolili a že jsme šli aj proti jakémusi světskému právu. Ale kdo jste bez viny, hoďte kameněm.